Obávám se, že budu muset odjet, vocne, řekl Holmes, když jsme jednoho dne ráno zasedli společně ke snídani. Odjet? A kam pak? Do Dartmooru, do King's Pylandu. Nepřekvapilo mě to. Vlastně jsem se až divil, že dosud nějak nezasáhl do toho mimořádného případu, o němž se v těch dnech hovořilo a debatovalo v celé Anglii. Můj přítel neklidně prochodil celý jeden den po pokoji s bradou na prsou a svraštěným obočím, znovu a znovu si nadspával dýmku nejsilnějším černým tabákem, a byl naprosto hluchý k veškerým mým otázkám či poznámkám. Prodavač novin nám posílal čerstvá vydání všech denních listů. Ale Holmes je jen zběžně přelétl očima a odhazoval do kouta. Ačkoliv mlčel, věděl jsem dobře, nad čím tak zavile dumá. Pozornost veřejnosti byla upřena pouze na jediný problém, který mohl zaujmout jeho analytické schopnosti. Na podivné zmizení favorita vesekského poháru a tragické zavraždění jeho trenéra. Když mi proto náhle oznámil, že má v úmyslu vydat se do míst, kde se toto drama odehrálo, řekl mi jen to, co jsem očekával a več jsem doufal. Velice rád bych jel s vámi, nebudu-li vám ovšem překážet, řekl jsem. Prokážete mi naopak velkou laskavost, jestliže pojedete, milý A myslím, že to pro vás nebude zbytečná ztráta času. Neboť případ má jisté aspekty, které slibují, že bude jedinečný. Nemýlím-li se, máme právě čas, abychom stihli na Pedingtonském nádraží potřebný vlak a podrobněji vás do celé záležitosti zasvětím cestou. Budu vám zavázán, vezmete-li sebou svůj znamenitý polní dalekohled. A tak se stalo, že jsem asi za hodinu seděl v rohu Kupé ve vagóně první třídy uhánějícím do exeteru. Zatímco Sherlock Holmes, jehož ostře řezanou dychtivou tvář vroubila cestovní čapka s klapkami na uši, se zahloubal do hromady čerstvých novin, které si opatřil na pedingtonském nádraží. Byli jsme už daleko za readingem, když hodil poslední noviny pod lavici a nabídl mi doutník. Jede to dobře, řekl, vyhlížeje z okna a zároveň pokukuje po hodinkách. V této chvíli máme rychlost 53,5 míle v hodině. Nedával jsem pozor na milníky, řekl jsem. To já také ne. Telegrafní sloupy jsou však na této trati od sebe vzdáleny 60 jardů, a tak je snadné to vypočítat. Předpokládám, že jste se už poněkud obeznámil s tou vraždou Jona Strejkera a se zmizením stříbrného lisáčka. Četl jsem, co o tom stojí v Telegrafu a v Kroniklu. Je to jeden z těch případů, v nichž by umění logické úvahy mělo být použito spíš k utřídění detailů než ke schánění nových důkazů. Ta tragédie byla tak nezvyklá, tak naprostá a do takové míry se osobně dotkla mnoha lidí, že trpíme přemírou dohadů, domněnek a hypotéz. Je obtížné vyloupnout holá fakta absolutní nepopiratelná fakta ze všech těch příkras, jimiž je vyzdobili teoretizující hlupáci a novináři. Neprve pak, až staneme na tomto zdravém základě, bude naší povinností zjistit, jaké závěry lze z faktů vyvodit a které jsou ty zvláštní momenty, kolem nichž se celá záhada točí. V úterý večer jsem obdržel dva telegramy, jak od majitele koně plukovníka Rose, tak od inspektora Gregoryho, který byl pověřen vyšetřováním případu. Oba mě žádají o spolupráci. V úterý večer? Zvolal jsem. Dnes je ale čtvrtek ráno. Proč jste se tam nerozděl už včera? Poněvadž jsem se dopustil chyby, milý Watsone, což se mi bohužel stává častěji, než by si mohli myslet lidé, kteří mě znají jen z vašich vzpomínek. Ve skutečnosti jsem nevěřil, že je možné, aby nejlepší závodní kůň v Anglii mohl zůstat někde dlouho ukryt, zvlášť ne v končině obydlené tak řídce, jako je severní Dartmoor. Každým okamžikem jsem včera očekával zprávu, že koně nalezli a že člověk, který ho odvedl, je zároveň vrahem Johna Strakera. Když jsem však dnes ráno shledal, že kromě zatčení mladého Fitzroje Simpsona žádného pokroku v pátrání nebylo dosaženo, měl jsem pocit, že je na čase, abych se pustil do práce. Přesto však mám dojem, že jsem ten včerejšek tak docela nepromrhal. Udělal jste si zatím nějakou teorii? Seznámil jsem se přinejmenším s podstatnými fakty případu. Vypočítám vám je, poněvadž nic neobjasní nějaký případ tak, jako když jej vyložíme další osobě. A sotva od vás mohu očekávat spolupráci, jestliže vás neseznámím se situací, z níž vycházím. Opřel jsem se o vypolštářované sedadlo a pokuřoval jsem doutník, zatímco Holmes se předklonil a dlouhým štíhlým ukazovákem odškrtával jednotlivé body na dlani levé ruky. V hrubých rysech mi nastínil události, které nás přiměly vydat se na cestu. Stříbrný lisáček, pravil, je potomek Aisonomiho a je stejnou ozdobou závodních drah jako kdysi jeho slavný předek. Bude mu teď pět let a získal svému šťastnému majiteli, plukovníku Rosovi, postupně všechny dostihové ceny. Až do chvíle, kdy došlo k té katastrofě. Byl nesporným favoritem vesekského poháru. Sázelo se na něho tři ku jedné. Miláčkem dostihového obecenstva byl odjakživa a nikdy je dosud nesklamal. Takže na něho lidé sázeli neobyčejně vysoké částky, i když sázkový poměr nebyl právě nejpříznivější. Je proto zřejmé, že mnoho lidí mělo mimořádný zájem na tom, aby stříbrný lisáček nebyl přítomen na startu, až příští úterý spadne praporek. Této skutečnosti si ovšem byli vědomi i v King's kde má plukovník tréninkovou stáj. Podnikli veškerá opatření, aby byl favorit střežen trenér John Straker je bývalý žokej a jezdíval v barvách plukovníka Rose, dokud nepřibral na váze tolik, že musel aktivní činnosti zanechat. Sloužil u plukovníka pět let jako žokej a sedm let jako trenér a vždy se osvědčil jako poctivý a spolehlivý služebník. Kruce měl jenom tři mladíky. Poněvadž stáje je malá, jsou v ní jen čtyři koně. Jeden z těch mládenců seděl vždy celou noc ve stáji, zatímco ostatní spali v podkroví. Všichni tři jsou naprosto spolehliví. John Straker, který byl ženatý, bydlel v malé vilce asi 200 kroků od stáje. Vedlo se mu v celku dobře, Děti nemá, v domě pomáhá jen jedna služebná. Okolí je velice opuštěné, ale asi půl mil na sever je malá skupinka vil, které tam postavil jakýsi podnikatel stavistoku pro nemocné a pro návštěvníky, kteří eventuálně zatouží po čerstvém dartmurském povětří. Ta vystok leží dvě míle na západ. A přes Blata, také asi dvě míle cesty, je větší tréninková stáj závodních koní v Kepletonu. Ta patří lordu Blackwaterovi a spravuje ji Silas Brown. Ve všech ostatních směrech jsou blata naprosto pustá, navštěvovaná snad jen hrstkou kočovných cikánů. Tak vypadala celková situace minulé pondělí večer, kdy došlo k pohromě. Ten den večer byly koně po tréninku jako obvykle napojeni a stáj byla v devět hodin zamčena. Dva z mladíků odešli do trenérovy vilky, kde na ně v kuchyni čekala večeře. Zatímco třetí, Ned Hunter, zůstal na stráži. Pár minut po mu služebná Edith Beckstrová nesla do stáje večeři. Skopové s kary s omáčkou. K pití sebou nevzala nic, poněvadž ve stáji je vodovod a bylo pravidlem, že ten, kdo je na stráži, nesmí pít nic než vodu. Služka sebou nesla i lucernu, neboť byla velká tma a cesta vede přes bažinu. Edith Beckstrová byla asi třicet kroků od stájí, když se ze tmy vynořil nějaký muž a zavolal na ní, aby zůstala stát. Když muž Vstoupil do žlutého kruhu světla vrhaného lucernou, viděla, že jde o člověka, který se chová jako pán, oblečeného do šedých tvídových šatů, se soukenou čepicí na hlavě. Na nohou měl kamaše a v ruce držel těžkou hůl s kulatou hlavicí. Nejvíc však na služebnou zapůsobila mimořádná bledost jeho tváře a nervozita jeho chování. Odhadla, že mu může být spíš přes třicet než méně. Prosím vás, kde to jsem? zeptal se. Už jsem se málem rozhodl přenocovat tady na blatech, když jsem uviděl světlo vaší lucerny. Jste u tréninkové stáje v Kings řekla. Ach tak, to mám ale štěstí, zvolal. Tam přece spí každou noc pod koní a je tam sám. Tomu asi nesete večeři, ne? No doufám, že nebudete natolik hrdá, abyste si nechtěla vydělat na nové šaty. Z kapsy u vesty vytáhlku z přeloženého bílého papíru. Odevzdejte dnes večer tohleto pod konímu, a budete mít ty nejhezčí šaty, jaké se za peníze dají koupit. Služebná byla vyděšena neomaleností jeho chování a proběhla kolem něho k oknu, jimž obvykle podávala dostáje jídlo. Bylo už otevřené a Hunter seděl u malého stolku uvnitř. Začala mu vyprávět, co se jí stalo, když se cizinec objevil znova. Dobrý večer, řekl a nakoukl do okna. Chtěl bych si s vámi pohovořit. Služebná přísahala, že si při jeho řeči všimla, jak mu ze sevřené ruky vykukuje růžek balíčku omotaného papírem. Co tu pohledáváte? zeptal se pod koní. Jde o záležitost, ze které by vám mohlo něco kápnout do kapsy, řekl cizinec. Máte ve stáji dva koně, kteří poběží ve sexký pohár Stříbrného lisáčka a bajárda. Dejte mi správný tip a neproděláte na tom. Je pravda, že při stejné váze jezdce může dát baját tomu druhému stojardový náskok a že na něho vsadila peníze sama stáj? Tak vy patříte k těm zatraceným sáskařům, zvolal pod koní. Já vám ukážu. U nás v Kingspilendu se s váma mazlit nebudem. Vyskočil a rozběhl se přes stáj odvázat psa. Služebná prchla domů, ale cestou se ohlédla a viděla, že se cizinec naklání do okna. Když ale za chvilku Hunter vyběhl se psem, už tam nebyl. A přestože pod koní oběhl všechna stavení, nenašel po něm ani stopy. E, moment, zvolal jsem nechal za sebou pod koní otevřené dveře, když vyběhl ven se psem? Výborně, vocne, výborně, zabručel můj přítel. Tato okolnost mi připadala tak důležitá, že jsem včera poslal do Dartmuru zvláštní telegram, abych si ji ověřil. Mladík dveře zamkl, než od nich odešel. A ještě mohu dodat, že okno není tak velké, aby se jim někdo mohl protáhnout. Hunter počkal, až se vrátí druzí dva pod koní a pak poslal trenérovi zprávu o tom, co se stalo. Strýkra to velice rozčílilo, ačkoliv se zdá, že si nebyl plně vědom pravého dosahu zprávy. Vzbudila v něm však jakýsi neurčitý neklid. A paní Strejkrová, která se probudila v jednu hodinu v noci, viděla, že se obléká. Na dotaz jí odpověděl, že nemůže spát ze strachu o koně a že se zajde podívat do stáje, zdaje všechno v pořádku. Prosila ho, aby zůstal doma, poněvadž slyšela, jak do oken bubnuje dešť. Ale navzdory jejím prozbám si oblékl svůj dlouhý, nepromokavý plášť a odešel z domu. Paní Strejkrová se probudila v sedm hodin ráno a zjistila, že manžel se dosud nevrátil. Hned se sama oblékla, zavolala služebnou a vydali se do stáje. Dveře byly otevřené a uvnitř seděl na židli zhroucený hantr ve stavu absolutní strnulosti a otupělosti stání, v němž byl předtím favorizovaný kůň, bylo prázdné a po nebylo nikde ani stopy. Oba mládence, kteří spali na seníku nad místností z postroji, hned vzbudili. V noci prý nic neslyšeli, poněvadž mají oba velice tvrdý spánek. Hunter byl zřejmě omámen nějakou silnou drogou, a jelikož se od něho nemohli nic dovědět, nechali ho, aby se prospal, zatímco oba pod koní a obě ženy se rozběhly pátrat po zmizelém muži a koni. Stále ještě doufali, že snad Straker z nějakého důvodu vyvedl koně na ranní trénink, ale když vystoupili na kopeček nedaleko vilky, odkud je výhled na blata do všech stran, neuviděli sice ani stopy po zmizelém koni, ale za to si všimli něčeho, co je upozornilo, že tu došlo k nějaké tragédii. Asi čtvrt míle od stáje vysel na hlodašovém keři kabát Johna Strakera. Hned za keřem je v bažině miskovitá prohlubeň, na jejímž dně nalezli mrtvolu nešťastného trenéra. Hlavu měl roztříštěnou brutálním úderem nějaké těžké zbraně a měl ránu i na stehně. Dlouhý, čistě vedený řez, způsobený zřejmě nějakým velmi ostrým nástrojem. Nicméně bylo jasné, že se Straker útočníkům energicky bránil, poněvadž v pravé ruce držel nožík potřísněný krví až k rukojetí. a v levé svíral červenočerný hedvábný nákrčník, o němž služebná vypověděla, že její předchozího večera viděla na onom cizinci, který stáj navštívil. Když se Hunter vzpamatoval ze svého omámení, označil majitele nákrčníku stejně bezpečně. S touž určitostí také prohlásil, že mu cizinec, když stál u okénka, musel do skopového nasypat nějakou drogu, aby zbavil stáj hlídače. Pokud jde o pohřešovaného koně, našla se na bahnitém dně osudné úžlabinky spousta důkazů o tom, že v ní ve chvíli zápasu byl od toho jitra však kůň zmizel. A třeba, že byla vypsána velká odměna a všichni cikání z celého dátmůru pátrají jako diví, nepřišla o něm žádná zpráva. Rozbor zbytků večeře stalíře pod koního později prokázal, že do jídla bylo nasypáno značné množství práškového opia. Zatímco lidé z Vilky, kteří ten večer jedli stejné jídlo, nepocítili žádné nepříjemné následky. Taková jsou hlavní fakta tohoto případu, zbavená veškerých dohadů a vyložená s maximální jasností. A teď zrekapituluji, co v celé věci učinila policie. Inspektor Gregory muž byl případ svěřen? Je mimořádně schopný policista. Kdyby měl navíc ještě trochu fantazie, mohl by to ve svém povolání dotáhnout daleko. Jakmile se dostavil na místo, okamžitě nalezl a zatkl muže, na něhož přirozeně padlo podezření. Nebylo těžké ho najít, poněvadž v okolí ho lidé dobře znali. Jmenuje se Fitzroy Simpson. Je to člověk z vynikající rodiny a neobyčejně vzdělaný, který promrhal celé jmění na dostizích a vydělává si teď na živobytí tím, že v londýnských sportovních klubech provozuje živnost diskrétního a seriózního bookmakera. Proskoumání jeho sáskové knihy ukázalo, že přijímal sásky proti favoritovi až do výše pěti tisíc liber. Když byl zatčen, dobrovolně vypověděl, že přijel do Dartmooru s nadějí, že získá nějaké informace o koních z Kingspylandu, ale také o druhém favoritovi Desbourovi, o kterého pečuje Siles Brown v Kepletonské stáji. Nesnažil se popírat, že si předchozího dne večer počínal tak, jak vypověděla služebná a podkoní, ale prohlásil, že neměl žádné špatné úmysly a chtěl pouze získat informace z první ruky. Když mu ukázali nákrčník, zbledl jako stěna a nedokázal vysvětlit, jak se mohl dostat do ruky zavražděného. Jeho promoklé šaty svědčily o tom, že byl předchozí noci za bouřky venku a jeho hůl, vyrobená z větve malajské palmy a vyplněná olovem, byla přesně onou zbraní, jaká mohla několika údery způsobit strašná zranění, jimž trenér podlehl. On sám však neměl na celém těle jediné škrábnutí, Ačkoliv strejkrův zakrvácený nůž přesvědčivě dokazoval, že při nejmenším jeden z útočníků jim musel být citelně poznamenán. Tak, tady to máte všechno v kostce, Vocne. A jestliže mi můžete nabídnout nějaké vysvětlení, budu vám nekonečně zavázán. S největším zájmem jsem vyslechl všechno, co mi Holmes s jasností pro něho příznačnou právě pověděl. Ačkoliv jsem většinu faktů už znal, nedocenil jsem dostatečně jejich relativní závažnost ani vzájemnou spojitost. E, není možné, podotkl jsem, že řeznou ránu na stehně si Straker způsobil sám vlastním nožem v křečích, které následují po každém mozkovém zranění? Je to víc než možné. Je to pravděpodobné, řekl Holmes. V tom případě však padá jeden z hlavních bodů, které mluví ve prospěch obžalovaného. Přesto ale, ani teď nechápu, jakou teorii si mohla vytvořit policie, řekl jsem. Obávám se, že ať přijdeme s jakoukoliv teorií, bude proti ní možno vznést velice závažné námitky, opáčil můj přítel. Mám za to, že policie se domnívá, že ten Fitzroy Simpson omámil podkoního, nějakým způsobem si opatřil náhradní klíč, otevřel dveře stáje a vyvedl z ní koně, zřejmě s úmyslem unést ho na dobro. Úzda se ztratila, takže mu ji Simpson určitě nasadil. Dveře pak za sebou nechal otevřené a odváděl koně přes blata, kde ho potkal nebo dohonil trenér. Samozřejmě mezi nimi došlo k ervačce. Simpson svou těžkou holí rozbil trenérovi hlavu, sám však tím nožíkem, kterým se Straker bránil, poraněn nebyl. Koně potom buď odvedl do nějakého tajného ukrytu, nebo možná kůň během zápasu utekl a toulá se teď někde po blatech. Takhle vidí případ policie, a třeba, že to je nepravděpodobné, všechna ostatní vysvětlení jsou ještě nepravděpodobnější. Já si ale celou tu věc rychle ověřím, jen jak budeme na místě činu. Pochybuji, že bychom se do té doby mohli s pátráním pohnout z místa. Byl už večer když jsme přijeli do Tavistoku, malého městečka, které trčí jako puklice štítu uprostřed obrovského kruhu Dartmurského kraje. Na nádraží nás očekávali dva páni. Jeden byl vysoký, světlovlasý muž s bujnou lví hřívou, plnovou sem a zvědavýma, pronikavýma, světle modrýma očima. Druhý byl malý, živý človíček, vymydlený a upravený v šasatém kabátě a kamaších se zastřiženými si a s monoklem na oku. Ten druhý byl plukovník Ross, známý sportovec. První muž byl inspektor Gregory, jehož jméno rychle začínalo mít mezi anglickými detektivy dobrý zvuk. Těší mě, že jste k nám přijel, pane Holmesy, řekl plukovník. Tady pan inspektor už udělal všechno, co se dalo, ale přesto bych nechtěl opominout nic, co by mohlo vést k tomu, aby Straker byl pomstěn a já dostal zpět svého koně. Zjistili jste zatím něco nového? zeptal se Holmes. Uh, bohužel jsme příliš nepokročili, Řekl inspektor: Máme před nádražím kočár a poněvadž se jistě ještě před západem slunce chcete podívat na místo činu, mohli bychom si o tom všem pohovořit za jízdy. Za okamžik jsme už všichni seděli v pohodlném Lendauru a drkotavě jsme projížděli starým a malebným městem devonského hrabství. Inspektor Gregory měl svého případu plnou hlavu a chrlil na nás spoustu poznámek, které Holmes co chvíli přerušoval příležitostným zvoláním či dotazem. Plukovník Ross seděl opřený, se založenýma rukama a kloboukem staženým do očí, zatímco já jsem se zájmem naslouchal dialogu obou detektivů. Gregory nám vyložil svou teorii, která se téměř přesně shodovala s tím, co Holmes předpověděl ve vlaku. Síť kolem Fitzroye Simpsona se povážlivě stahuje, prohlásil. A věřím, že pachatelem je on. Zároveň však uznávám, že proti němu máme pouze nepřímý důkaz a že nějaké nové zjištění jej může vyvrátit. A co ten strejkrův nůž? V celku jsme dospěli k závěru, že se asi poranil při pádu sám. Můj přítel, pan doktor Watson, vyslovil ve vlaku cestou sem stejnou domněnku. To by ovšem mluvilo proti Simpsonovi. Jistě, že. Nůž se u něho nenašel a na celém těle neměl jediné škrábnutí. Důkazy proti němu jsou opravdu velice pádné. Měl velký zájem na tom, aby favorit zmizel a padá na něho podezření, že omámil pod koního drogou. Docela jistě byl za bouřky venku, byl ozbrojen těžkou holí a jeho nákrčník se našel v ruce mrtvého. Myslím, že toho proti němu máme opravdu dost, abychom s tím mohli předstoupit před porotu. Holmes zavrtěl hlavou. Chytrý advokát vám tohle zboří, jak domeček z karet, řekl. Proč by Simpson vyváděl koně ze stáje? Kdyby mu chtěl ublížit, proč by to neudělal na místě? Našel se u něho náhradní klíč? Který lékárník mu prodal to opium v prášku? Ale především. Kde mohl Simpson, který ve zdejším kraji není doma, koně ukrýt? A navíc takového koně, jako je tenhle. Jak vám vysvětlil ten papír, který dával služebné, aby jej předala pod konímu? Říká, že to byla desetilibrová bankovka a jednu jsme u něho v peněžence našli. Ty ostatní nesrovnalosti, které uvádíte, nejsou ale tak strašné, jak se zdá. Simpson není ve zdejším kraji cizinec. Byl v Tavistoku dvakrát na letním bytě. Opium si pravděpodobně přivezl z Londýna. Klíč mohl po použití zahodit. Kůň může ležet na dně některé jámy nebo v některém opuštěném dole na blatech. A co říká o tom nákrčníku? Přiznává, že je jeho a tvrdí, že ho ztratil. Zjistili jsme však jednu novou okolnost, která by mohla vysvětlit, proč odvedl koně ze stáje. Holmes nastražil uši. Našli jsme stopy, které prozrazují, že asi míli od místa, kde došlo k vraždě, tábořila v pondělí večer skupina cikánů. V úterý už tam ale nebyli. Za předpokladu, že Simpson byl s těmi cikány nějak domluven, proč by nemohl, ve chvíli, kdy ho dohonil, vést koně právě k ním. Kůň může být u cikánu ještě teď. Jistě, to je možné. Prohledáváme blata skrz na skrz a hledáme ty cikány, Navíc jsem dal prohledat každou stáj a každé hospodářské stavení v Tavistoku a v okruhu deseti mil. Slyšel jsem, že blízko odtud je ještě jedna tréninková stáj. Ano, to, to je okolnost, kterou rozhodně nesmíme přehlednout. Jich kůň, desborou byl na sáskovém žebříčku druhý. A proto mohli mít na zmizení favorita zájem. Víme, že trenér Silas Brown vsadil na budoucí dostihy pěkné peníze a že s tím nešťastníkem Streikrem nebyli právě nejlepší přátelé. V jejich stáji jsme samozřejmě udělali prohlídku, ale nenašlo se tam nic, co by nasvědčovalo, že má prsty v téhle záležitosti. A nepřišli jste na nic, co by nějak toho Simps naspojovalo se zájmy Kapletonské stáje? Vůbec na nic. Holmes se zvrátil na sedadlo kočáru a v konverzaci jsme nepokračovali. O pár minut později zastavil kočí koně před pěknou vilkou z červených cihel s převislým okapem, která stála u cesty. Nedaleko od ní, za trávníkem, stála dlouhá hospodářská budova pokrytá šedými taškami. Na všechny strany se až k čáře obzoru táhla mírně zvlněná blata, bronzově zbarvená uvadajícím kapradím, přerušená pouze špičatými věžemi Tavistoku a na západě hrstkou domů označujících polohu Kapletonské stáje. Všichni jsme vyskákali, kromě Holmse, který zůstal sedět s očima upřenýma na nebe před sebou, zcela pohroužen do svých myšlenek. Teprve když jsem se dotkl jeho ramene, prudce sebou trhl, vstal a vystoupil z kočáru. Promiňte, řekl, obraceje se k plukovníku Rosovi, který na něho hleděl poněkud překvapeně. Zasnil jsem se s otevřenýma očima a za bílého dne. V pohledu se mu zablesklo a jeho potlačované vzrušení mě přesvědčilo, byl jsem totiž na jeho projevy a chování už dostatečně zvyklý, že narazil na nějaký klíč k záhadě ačkoliv jsem si nedokázal představit, kde jej mohl najít. Nechcete snad hned zajít na místo zločinu, pane Holmesi? Řekl Gregory. Zůstanu radši chvilku tady a zeptám se vás ještě na pár podrobností. Strykera přinesli zpátky sem, že? Ano, leží v prvním patře. Soudní ohledání mrtvoli bude až zítra. Byl ve vašich službách několik let, že ano, pane plukovníku Rosy? Vždycky jsem ho pokládal za vynikajícího zaměstnance. Doufám, že jste pořídil seznam věcí, které měl po kapsách, když zemřel, pane inspektore. Mám ty věci v saloně, chcete-li se na ně podívat? To bych byl opravdu rád. Odebrali jsme se všichni do předního pokoje a sedli jsme si kolem stolu uprostřed místnosti. Zatímco inspektor otevřel hranatou plechovou krabici a naskládal před nás hromádku nejrůznějších věcí. Byla tam krabička voskových zápalek, dvoupalcový oharek lojové svíčky, stará dýmka brajerka, pitlík stulení kůže s půl uncí lisovaného tabáku, stříbrné hodinky se zlatým řetískem, pět sournů ve zlatě, hliníkové pouzdro na tušku, několik papírů a nožík s rukojetí ze slonoviny a velice jemnou, neohebnou čepelí vyrobenou firmou Weiss a Spol Londýn. No tohle je věru, zváštní nůž, řekl Holmes, který jej zvedl a pečlivě si jej prohlédl. Podle krvavých skvrn bych soudil, že je to ten, který byl nalezen v ruce mrtvého. Vy budete nepochybně vědět, jaký nůž to je, Watson. V chirurgii se mu říká zákalový, pravil jsem, poněvadž se ho používá k odstraňování šedého zákalu. Myslel jsem si to. Velice jemné ostří určené pro velice jemnou práci. Je dost podivné, že by si někdo vzal takový nůž sebou na nepohodlnou cestu, zvlášť když jej není možné sklapnout a dát do kapsy. Hrotnože byl chráněn korkovým kroužkem, který jsme našli vedle mrtvoli, řekl inspektor. Strejkrova žena tvrdí, že nůž ležel několik dní na toaletním stolku a že si jej manžel vzal, když odcházel z pokoje. Byla to dost ubohá zbraň, ale pravděpodobně nejlepší, jakou měl v té chvíli po ruce to je možné. A co ty papíry? Tři jsou potvrzenky zaplacených účtů od obchodníka se senem. Jeden je dopis z příkazy od plukovníka Rose. Tenhle další je účet od modistky na 37 liber 15 šilinků, vystavený Madame Le z Bond Street na jméno William Derbyshire. Paní Strejkrová říká, že ten Derbyshire je přítel jejího manžela a že si k ním příležitostně nechával posílat poštu. Paní Derbyshireová má poněkud náročný vkus, poznamenal Holmes, když zběžně pohlédl na účet. 22 guinejí je dost značná suma za jedny šaty, Tady už se ale asi nic víc nedovíme a tak bychom se mohli vydat na místo zločinu. Když jsme vyšli z pokoje, přistoupila k inspektorovi nějaká žena čekající na chodbě a chytila ho za rukáv. Měla vytřeštěnou přepadlou a dychtivou tvář, poznamenanou stopami nedávné hrůzy. Už je máte? Už jste je dopadli? vyhrkla. Bohužel ne, paní Strejkrová, ale zde pan Holmes nám přijel z Londýna na pomoc a uděláme vše, co bude v našich silách. Že my dva jsme se nedávno setkali na jedné zahradní slavnosti v Plimetu, nemám pravdu, paní Strejkrová? řekl Holmes. Ne, pane, to si mě s někým pletete. Vážně? No tak to vidíte. A já bych na to přísahal. Měla jste šedé hedvábné šaty ozdobené pštrosím perem. Takové šaty jsem nikdy neměla, odpověděla paní Strejkrová. Ach to, tím je to ovšem vysvětleno, řekl Holmes. Omluvil se a vyšel z domu za inspektorem. Krátká procházka přes blata nás dovedla k prohlubni, v níž nalezli mrtvolu. Na jejím okraji byl hlodašový keř, na němž našli pověšený kabát. Pokud vím, nefoukal tu noc vítr, řekl Holmes. Ne, bylo bez věcí, za to ale silně pršelo. V tom případě nebyl plášť na keř zavát větrem, ale někdo jej tam pověsil. Ano, byl přes keř přehozen, Začíná mě to zajímat. Vidím, že je tu všude našlapáno. Od pondělního večera tu jistě přešlo hezkých pár nohou. Tady vedle jsme hodili kus rohože a všichni jsme stáli jen na ní. Výborně. E, a, a tady v sáčku mám jednu strejkrovu botu. Jeden střevíc Fitzroy Simpsona a odlitek podkovy stříbrného lisáčka. Vy se překonáváte, milý inspektore. Holmes vzal sáček, slezl do prohlubně a pošoupl rohož víc do jejího středu. Pak si lehl na břicho, opřel si bradu o ruce a začal pečlivě zkoumat rozšlapané bláto před sebou. Ajta, Zvolal zvolal jednou, co pak to tu máme? Byla to ohořelá vosková zápalka, tak pokrytá blátem, že na první pohled vypadala jako nějaká tříska. Eh, nechápu, jak jsme ji mohli přehlednout, řekl inspektor a zatvářil se rozmrzele. Nebylo ji vidět, byla zašlápnutá do bláta. Já jsem ji uviděl jen proto, že jsem ji hledal. Jakže? Vy jste čekal, že ji tu najdete? Zdálo se mi to dost pravděpodobné. Vytáhl ze sáčku boty a porovnal podrážky obou se stopami v půdě. Pak se vyškrábal na okraj prohlubně a plazil se mezi kapradím a křovím. Obávám se, že už tu žádné další stopy nejsou, řekl inspektor. V okruhu 300 kroků jsem půdu proskoumal velice pečlivě. Opravdu? zeptal se Holmes a vstal. když to říkáte, nebudu přece tak beztaktní, abych ji po vás přeskoumával znova. Rád bych se ale trochu prošel po blatech, ještě než se setmí, abych už zítra znal své zdejší působiště. Když dovolíte, odlitek té podkovy si schovám do kapsy pro štěstí. Plukovník Ros, který už začal být poněkud netrpělivý, když viděl, s jakým klidem a systematičností můj přítel pracuje, pohledl na hodinky. Byl bych rád, kdybyste se vrátil se mnou, pane inspektore, řekl. Chtěl bych se s vámi poradit o několika věcech, především o tom, zda nemáme povinnost oznámit veřejnosti, že koně odhlašujeme ze seznamu startujících v soutěži o vesekský pohár. To rozhodně ne, zvolal energicky Holmes. Já bych ho neodhlašoval. Plukovník se uklonil. Jsem rád, že znám váš názor, pane Holmesi, řekl. Až skončíte tu prohlídku, najdete nás v domě nebo štíka Strykra a můžeme pak společně odjet do Tavistoku. Vrátil se zpátky s inspektorem, zatímco Holmes a já jsme se pomalu vydali přes blata. Slunce už klesalo za kejpltonské stáje a dlouhá svažující se pláň před námi byla zalita zlatem, přecházejícím v sytý hnědočervený odstín tam, kde vadnoucí kapradí a ostružení zachycovalo podvečerní světlo. Veškerá nádhera krajiny však nedokázala zaujmout mého přítele, který byl zabrán do nejhlubších úvah. Je to takhle mocné, řekl nakonec. Ponechme zatím stranou otázku, kdo zabil Johna Streikera, a soustřeďme se na vypátrání toho, co se stalo s koněm. Dejme tomu, že během té tragédie nebo po ní utekl. Kam by asi běžel? Kůň je neobyčejně družné zvíře. Kdyby byl ponechán sám sobě, instinktivně by se byl vrátil buď do Kings nebo by zamířil do Capletonu. Proč by pobíhal na zdař někde po blatech? To by ho byl už určitě někdo viděl. A proč ho měli odvést cikáni? Ti se hledí vždycky honem ztratit, jakmile slyší o nějakém maléru, poněvadž nechtějí, aby je obtěžovala policie. Nemají nejmenší šanci takového koně prodat. Kdyby se ho zmocnili, vystavili by se tím značnému riziku a nic by nezískali. To je naprosto jasné. No jo, ale kde tedy kůň je? Jak už jsem řekl, musel zamířit buď do Kingspylandu nebo do Capletonu. V Kingspylandu není a proto je v Capletonu. Berme to zatím jako pracovní hypotézu. Uvidíme, kam nás dovede. Tahle část blat, jak poznamenal inspektor, je velice suchá a pevná. Směrem ke Capletonu se ale blata svažují a jistě odtud vidíte tamtu dlouhou užlabinu, která musela být v pondělí v noci pořádně rozmoklá. Je-li náš předpoklad správný, kůň jí musel přeběhnout a měli bychom tam najít jeho stopy. Celý tento rozhovor se odbýval za rychlé chůze a za pár minut jsme dorazili ke zmíněné úžlabině. Na Holmesovu žádost jsem sešel dolů po jejím pravém svahu, zatímco on do ní se stoupil po levém, ale neušel jsem ještě ani padesát kroků, když jsem uslyšel jeho zvolání, a uviděl jsem, že na mě mává. V měkké půdě před ním byl zřetelný otisk koňské stopy a odlitek podkovy, který vytáhl z kapsy, se s ním přesně shodoval. Tady vidíte, jakou cenu má fantazie, řekl Holmes. To je jediná vlastnost, která Gregory mu chybí. Nám fantazie napověděla, co se asi mohlo stát. Podle tohoto předpokladu jsme jednali a ukázalo se, že byl správný. Půjdeme dál. Přešli jsme bahnité dno a asi čtvrt míle jsme kráčeli po suchých pevných drnech. Půda se opět začala svažovat a znova jsme narazili na stopy. Pak se nám asi na půl míle ztratili, ale objevili se znova, když už jsme byli skoro u Capleton. Holmes je uviděl první, zůstal stát a ukázal na ně svítě slavným pohledem. Vedle stopy koňského kopita bylo vidět otisk mužské boty. Předtím ale byl kuň sám, zvolal jsem. Přesně tak. Předtím byl sám. Aj ta, co pak je tohle? Oboje stopy se po jednou prudce stočily a zamířili směrem ke King Holmes hvízdl a vydali jsme se po nich. Nespouštěl z nich oči, ale já jsem se náhodou podíval trochu do strany a ke svému překvapení jsem uviděl, že se ty stopy znovu vracejí opačným směrem. Jedna nula pro vás, Vocne! řekl Holmes, když jsem ho na to upozornil. Ušetřil jste nám dlouhou procházku, která by nás oklikou přivedla zase jenom sem? Pojďme teď po těch vracejících se stopách! Nemuseli jsme jít daleko. Stopy končily na asfaltové cestičce vedoucí k vratům Kapletonské stáje. Když jsme přišli blíž, vyběhl z nich čeledín. Nemáme rádi, když se nám tu potloukají nějací čumilové, řekl. Chci se vás zeptat jen na jednu věc, řekl Holmes s ukazováčkem a palcem výmluvně zastrčeným v kapsičce u vesty. Kdybych přišel navštívit vašeho pána Silase Brauna zítra ráno v pět hodin, bylo by to na něho moc brzo? Vážený pane, jestli někdo bude vzhůru, tak to bude on, poněvadž vstává ze všech nejdřív. A vlastně, tady ho máte, ať vám na tu otázku odpoví sám. Ne, ne, pane, mohlo by mě to stát místo, kdyby viděl, že od vás beru peníze. Chcete-li mi něco dát, tak až později. Sherlock Holmes právě schoval půl korunu, kterou předtím vytáhl z kapsičky, když se před vraty objevil rozlícený starší muž, rozhánějící se jezdeckým bičíkem. Co pak to je, dosné, křikl. Nemáš tu s kým co žvanit? Koukej si jít po své práci. A co vy? Co vy tu, hrome, chcete? Jenom si s vámi deset minut pohovořit, vzácný pane, řekl Holmes svým nejlíbeznějším tónem. A nemám čas vybavovat se s kdejakým pobudou. Nestojíme tu o žádné cizí lidi. Koukejte se ztratit, nebo na vás poštvu psa. Holmes se předklonil a pošeptal, co si trenérovi do ucha. Ten sebou prudce škubl a celý zčervenal. To je lež, rozkřikl se. Nestydatá lež. Jak si přejete? Máme o tom debatovat tady před lidmi, nebo si raději pohovoříme ve vašem pokoji? Prosím, přejete-li si, pojďte dál. Holmes se usmál. Nenechám vás tu opravdu čekat déle než pár minut, vocne, řekl. Nože, pane Browne, jsem vám plně k dispozici. Trvalo dvacet minut a růžová záře červánků mezi tím zešedla, než se Holmes a trenér znovu objevili. V životě jsem neviděl, aby se někdo za tak krátkou chvíli změnil tak nápadně jako Silas Brown. Tvář měl popelavou, na čele se mu leskly krůpě je potu a ruce se mu třásly tak, že se v nich jezdecký bičík zachvíval jak větev ve větru. Jeho naduté velkopanské maníry byly ty tam ťapkal vedle mého přítele jako schlíplý psík po boku svého pána. Vaše příkazy splním, spoléněte se, řekl. A bez jediné chyby, řekl Holmes a změřil si ho od hlavy k patě. Muž ucouvil, jako by v Holmesových očích vyčetl hrozbu. Ne, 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 k žádné chybě nedojde. Bude tam, mám tu změnu udělat předem nebo ne? Holmes se na okamžik zamyslel a pak se dal do smíchu. Ne, nic nedělejte, řekl. To vám ještě napíšu. Nepokoušejte se ale o žádný podfuk, nebo o, oh, to mi můžete věřit, můžete se na mě spolehnout. Musíte o něj ten den pečovat, jako by byl váš vlastní. Spoléněte se. Doufám, že se ve vás nesklamu. No, dobrá. Zítra ode mne dostanete zprávu. Holmes se otočil na podpatku, přehlédl roztřesenou ruku, kterou mu Brown podával a vydali jsme se zpátky do King's Pylandu. Málo kdy jsem viděl dokonalejší ukázku na foukance, zbabělce a potěuchlíka v jedné osobě, než je tenhle ten pan Siles Brown, poznamenal Holmes, když jsme kráčeli bok po boku. E, tak on tedy toho koně má? Pokoušel se to zapírat, ale popsal jsem mu tak přesně, co všechno onoho dne ráno udělal, že je teď přesvědčen, že jsem ho musel pozorovat. Jistě jste si všiml, že ty stopy měly nezvykle hranatou špičku a že tvar jeho bod tomu přesně odpovídá. A pak je tu ovšem ještě ta okolnost, že žádný jeho podřízený by se něco podobného neodvážil provést. Popsal jsem mu, jak to bylo. Podle svého zvyku vstal ráno první a povšiml si, že se po blatech toulá cizí kůň. Šel k němu a s překvapením zjistil z bílé lisinky na koňském čele, podle něhož favorita pojmenovali, že mu náhoda přivedla do rukou stříbrného lisáčka, jediného soupeře, který byl sto porazit koně, na něhož vsadil peníze. Pak jsem mu vylíčil, jak z prvního poporu chtěl koně odvést zpátky do King ale jak mu čert našeptal, že by mohl koně někde ukrýt aspoň do té doby, než bude podostil. A jak jej proto odvel k sobě a schoval v Capletonu. Když se mu to pověděl se všemi podrobnostmi, přestal zapírat a myslel už jen na to, jak si zachránit vlastní kůži tu jeho stáj ale přece prohledali. Hoho, ho, takový starý koňský handlíř jako on zná jaké triky. Nebojte se ale nechat koně v jeho rukou, když má eminentní zájem na tom, aby mu nějak ublížil? Milí příteli, ten ho bude střežit jako oko v hlavě. Ví moc dobře, že se může nadít slitování jedině tehdy, když ho přivede zdravého. O plukovník Ros ale na mě nedělal dojem člověka, který by byl ochoten mít s někým nějaké velké slitování. Na plukovníku Rosovi teď v celé té věci nezáleží. Postupuji podle vlastních metod a vykládám o nich ostatním jen tolik, kolik uznám za vhodné. To je výhoda soukromého detektiva. Nevím, zda jste si toho všiml, moc ne, ale plukovník se ke mně choval drobátko arogantně. A tak mám teď chuť pobavit se trochu na jeho účet. Nic mu o koni neříkejte. Jistě, že. Bez vašeho svolení neřeknu ani slovo. Tohle ovšem je zcela podružná záležitost ve srovnání s otázkou, kdo zabil Johna Straycra. Na to se teď soustředíte? Naopak, vrátíme se oba večerním vlakem do Londýna. Slova mého přítele na mě zapůsobila jako úder blesku. Byli jsme v Devonshireu pouhých pár hodin a už se chce vzdát pátrání, které tak brilantně zahájil. To bylo něco, co jsem nemohl pochopit. Nedokázal jsem však z něho vytáhnout jediné slovo, dokud jsme se nevrátili do trenérova domu. Plukovník a inspektor na nás čekali v pokoji. Můj přítel a já se vracíme půlnočním rychlíkem do Londýna, řekl Holmes. S potěšením jsme se trochu nadýchali toho vašeho báječného dartmurského vzduchu. Inspektor na nás vytřeštil oči a plukovník ironicky ohrnul rty. Zdáváte se tedy naděje, že dopadnete vraha nebo štíka Řekl. Holmes pokrčil rameny. Narazili jsme v skutku na neobyčejné potíže, řekl. Přesto chovám pevnou naději, že váš kůň bude v úterý startovat. A postarejte se, prosím, o to, aby i váš žokej byl připraven. Mohl bych vás požádat o fotografii Jona Strejka? Inspektor vytáhl fotografii z obálky, kterou měl v kapse, a podal mu ji. Vy, jako když znáte všechna má přání, ještě než je vyslovím, milý Gregory, Mohu vás poprosit, abyste tu na okamžik počkal? Chtěl bych se na něco zeptat služebné. Musím přiznat, že mě náš londýnský poradce náramně zklamal, řekl plukovník Rosne omaleně, když můj přítel opustil místnost. Zdá se mi, že nejsme o nic dál, než ve chvíli, kdy přijel. Ujistil vás alespoň o tom, že kůň poběží, řekl jsem. Ano, to tedy mě ujistil, řekl plukovník a pokrčil rameny. Raději bych ale přece jen měl koně. Už jsem se chystal pronést něco na obranu svého přítele, když Holmes znovu vešel do pokoje. Tak, pánové, řekl, a teď jsem připraven odjet do Tavistoku. Když jsme nastupovali do kočáru, jeden z podkoních nám přidržoval otevřená dvířka. Zdálo se, že Holmes se pojednou něco napadlo, poněvadž se sklonil a popadl mladíka za rukáv. Máte tamhle na pastvě pár ovcí, řekl. Kdo se o ně stará? Já, pane. A nevšiml jste si v poslední době, že s nimi není něco v pořádku? No... Ničeho zvláštního, pane, akorát, že tři začali kulhat. Viděl jsem, že to holm se neobyčejně potěšilo, poněvadž se klumeně zasmál a zamnul si ruce. Tohle je trefa, vocne, tomu říkám trefa, pravil a štípl mě do paže. Dovolte, abych tu zvláštní epidemii mezi ovcemi doporučil vaší pozornosti, Gregory. Kočí, práskněte do koní. Výraz plukovníka Rosse stále ještě prozrazoval, že na něho schopnosti malého přítele neučinili valný dojem, ale s inspektorovi tvářemi bylo jasné, že v něm Holmes probudil živý zájem. E, myslíte, že je to důležité? zeptal se. Mimořádně důležité. Ně. Je tu ještě nějaká další okolnost, na kterou byste mě chtěl upozornit? Na to, jak zvláštně se tehdy v noci choval pes. Pes přece tu noc neštěkal. A to je na tom právě to zvláštní, poznamenal Sherlock Holmes. Právě jste doposlouchali ukázku z tohoto titulu. Odkaz na celou audioknihu naleznete v popisku videa.